Takže zdarec lidi, vítejte u mého dalšího tutoriálu a dneska to bude tutoriál na rondat backflip. To vypadá nějak takhle. Je to lehký trik, řekl bych, že nejtěžší na tom je provést správně rondat a jít správně do vejšky. Všechno si vysvětlíme. Začal bych backflipem. Na tady tenhle trik potřebujete umět určitě backflip. Krátce ho vysvětlím, potřebujete umět vyskočit nějak takhle a zabalit se a to jenom spojíte, což vypadá nějak takhle, jo, vyskočíte, zabalíte se a máte backflip. Na začátek bych řekl, co dělat s hlavou. Hodně lidí hlavu zaklání, Já osobně si myslím, že je to blbě, protože když zakláníte hlavu, nezískáte takovou vejšku a takovou rotaci. Když už, tak se dívejte chvíli před sebe, zbáte se a zakloňte. Já osobně se dívám dopředu pořád. Jo, vyskočíte, díváte se dopředu a zabalíte co nejvíc. A přesně to uděláte v rondatu. V rondat backflipu. Takže si vysvětlíme ten rondat backflip, ukážu vám aj nějaký průpravy, kdybyste se toho báli. Tam poslat ten backflip do toho. Prvně vysvětlím ten rondat. Takže na rondat potřebujete umět hvězdu. Nebo takhle. Tohle prvku rondatu existuje víc technik. Každý si to dělá jako i po svým. A já vám vysvětlím tu svoju techniku. Já to dělám hodně přes hvězdu. Což vypadá nějak takhle. Tohle je hvězda. Dělám ji přes pravou ruku jako první. Jo, jdete do rondatu, jdete stejně jako do hvězdy, ale ten, tu druhou ruku co nejvíc vytočíte. Což vypadá nějak takhle. Jo. Jak tu druhou ruku vytočíte, to vás hodí do rondatu, ale musíte jít přes tu hvězdu. Jinak to nebudete mít takový naspeedovaný. Určitě hodně švihněte nohou, otočte ruku a budete mít dobrý rondat. Ještě doporučuji u rondatu pokrčit se v rukách, udělat úplně to stejný, jenom se tam trochu pokrčit a to vás ještě víc vyhodí. Takže to vypadá takhle. Tak to je rondat. Teď se přesuneme na to vysvětlování samotného prvku celého. Ukážu vám průpravu, jak správně navázat backflip do rondatu. Je dobrý na to umět flika nebo aspoň takovou hvězdu dozadu, což vypadá, pořád říkám, což vypadá nějak takhle. Měl bych to nějak změnit, ale vypadá to takhle. Jenom takhle, že se otočíte a dáte hvězdu a v druhém kroku ji víc naletíte. Jo? Aspoň tohle se naučte a přesně tohle udělejte v rondatu. Takže když se bojíte navázat rondat backflip, tak si udělejte tady tohle. Běžte do toho pěkně pomalu, ať se nebojíte. A jak už se budete cítit, tak to víc zrychlujte. A pak budete mít za chvíli backflip. Ukážu vám to celé, jak to má nějak vypadat. A jak už se dostáváte na tuhle úroveň, kdy už to máte pěkně rovně přes hlavu, tak běžte do toho víc, běžte do vejšky a jenom přehoďte nohy. Což vás dostanete do toho backflipu. Uděláte takový polo layout backflip. Ten vám teď ukážu. A to vás naučí správně navázat backflip do rondatu. Protože hodně lidí dělá to, což je chyba, že jde ronda, nějak si tam počká a tak není to prostě navázaný. Není to pěkný. A nedá vám to tam tu energii prostě od toho. Důležitý je jít rovnou z rondatu, nebát se to tam poslat, jít fakt rovnou z rondatu, zakloňte hlavu, ať to máte rychle za sebou.
jo, a toto nadrilujte a budete to mít OK. Takže teď vám dám pár tipů v tým Ronda backflipu. Ten první tip je, že se určitě naučíte pracovat s hlavou backflipu, protože ta hlava, když se to naučíte, tak vám otevře hodně dalších možností, co dělat prostě s backflipem. Je to fakt super. Já osobně jsem zakláněl taky v backflipu, pak jsem se naučil nezaklánět a od té doby mám jistotu, jakou jsem neměl nikdy ještě. Ukážu vám ten Ronda backflip. Schválně dám do slow motionu a podívejte se, co dělám s hlavou. Jo, fakt čumím tak pěkně do země, nebo no před sebe. Já třeba se dívám do země úplně, jo, to nemusíte, stačí před sebe jakoby, jo. Takže takhle nějak vypadá můj Ronda backflip. Není to těžký, je to základní trik. Důležité je tam ten Ronda hrozně moc. Z něho získáváte tu sílu veškerou. Samozřejmě backflip není tak těžký. Stačí, když půjdete fakt Ronda. A jenom si takhle trochu si pomůžete těma rukama nahoru a zabalíte to. Jo. Layout se dělá jenom tak, že uděláte to stejný. Jenom se prohnete a zakloníte hlavu. Tam už hlavu zakláníme. Osobně fakt doporučuji naučit se toho flika a když se toho bojíte, zkusit si prostě flika. Jo. A bát se toho nebudete, protože u flika máte vlastně ruce na zemi. Takže logicky se toho bojíte míň, nebo tak to aspoň funguje u mě. Já jsem na nic nezapomněl. Přemýšlím tak, ještě natočím slow motiony. A to bude pro tenhle tutoriál všechno, snad se líbilo, snad se vám to pomohlo. Určitě dejte odběr, like, koment, napište, na co byste chtěli další tutoriál. A jde toho asi. Tak jo, tak se mějte a čus.